Barka poskytuje divadelní zázemí 6 integrovaným souborům. Do Barky zajíždí několik integrovaných souborů z celé republiky i zahraničí a to je ta hlavní mise, pro co to děláme. V Barce vystupují desítky amatérských a studentských souborů, ale to zázemí pro integrované soubory je ten důvod, proč Barka existuje a proč ji chceme dál provozovat, co nejdéle to půjde. Stabilní divadelní zázemí je důležité pro ty integrované soubory, aby věděli, kde pravidelně můžu vystupovat a zkoušet. A tím pádem zhruba 100 herců tady a tanečníků může tvořit, zlepšovat se a růst umělecky a my pak vidíme skvělá představení. Myslím, že Barka je opravdu jediný divadlo v České republice, který se věnuje tvorbě lidí s handicapem. To znamená, že tady se dostáváme na tu profesionální bázi, kdy máme ten čas a je nás tady několik souborů, střídáme se, kooperuje ten prostor. Náš soubor právě se věnuje tomu, že propojuje vlastně tancem tanečníky s handicapem a bez něj. Je to vlastně pro nás v tuto chvíli jakoby jediné zázemí, co máme a veškerá představení, co děláme, tak směřujeme sem. Náš soubor funguje téměř 25 let a to, že tady můžeme být v Barce, nám umožňuje se pořád zlepšovat. Od velmi jednoduchých her jsme postoupili do opravdu složitých kusů, jako je například přelet nad kukačím hnízdem a nebo balada pro banditu. Jí nedá! Tyto se propoukáme vlastní pěs. Teď právě připravujeme jednu takovou těžkou hru, která se jmenuje Kurz negativního myšlení, kde hrajeme vlastně sami sebe. Při výběru toho, co budeme hrát, se zaměřujeme hlavně na komedie, protože rozesmívat diváka, to nás opravdu baví a hlavně přijdeme vždycky na nové a nové gagy, které do toho zakomponujeme. Tady v Barce je nejlepší atmosféra, nejlepší kolektiv, nejlepší akustika, kterou jsme kdy měli. Jeviště pro nás orientačně super, takže za mě palec nahoru. Pro nás jako divadlo Al Dente to tady vlastně všechno začalo v Barce, protože jsme tady odehráli úplně první premiéru inscenace Maminko si důležitá jako Šraňky v tunelu, ve které hrála tady i Martinka. Snape. Jinak Barku máme rádi právě proto, že jsou tady dobří lidi, kteří sdílí stejné hodnoty jako my a je s nima dobrá domluva. Tím, že jsou zvyknutí vlastně na to, že jim sem chodí lidé s handicapem, tak vlastně dokážu správně reagovat na všechny naše potřeby a dokážu vlastně reagovat tak, aby jsme se vlastně necítili jako méně cenné osobnosti. Barka je pro mě velkou láskou už 15 let. Jsem strašně ráda, když můžu tady na tomto jevišti pohybem a hudbou vyjádřit to, co cítím a co neumím říct slovy. My do Barky strašně rádi chodíme s našima studentama, s našima tanečníkama, protože je to pro ně jedinečná příležitost ocitnout se v divadle, na jevišti, na pódiu, tančit před diváky, což normálně nezažívají. Děcka tu můžou vlastně si plnit svý sny a je strašně úžasný, když my můžeme k tomu dopomoct. Ráda bych poděkovala všem, kteří nás do této doby podpořili, je to už více jak 20 let a ještě víc bych ráda poděkovala těm, kteří nás podpoří do budoucna, abychom mohli dál dělat tohle divadlo i v této nelehké době.